No, když se kolem sebe tak podívám, tak jsem docela rád, že vidíte jenom akustický pěny a rámy obrazu, protože kdybyste tu viděli ten bordel, tak byste se mnou souhlasili, že je čas uklízet. Zdravím všichni hráči a hráčky, vítejte zpátky v Robloxu a dneska, jak jsem říkal, je potřeba uklidit, protože když se tady podívám, já myslím, že minimálně co bych měl udělat, jestli tady vysát, to znamená, že vítejte v, jak jsem jmenoval, Vacuum Simulator, což je teda simulátor vysávání v překladu. No a samozřejmě, když se podíváte, to, co držím v to je hodně nechutná věc, ale měl by to být úplně nejlevnější vysavač, který tady v té hře je. A samozřejmě nevysáváme nic jiného, než prostě a jednoduše peníze, což by se mi líbilo takhle chodit venku a prostě vysávat peníze, když se bojím, že venku byste vysávali asi o rozvětší hnusy, než jsou peníze. Ale vypadá to skvěle, ta minihra vypadá, že tady toho budou hodně, tady hodně těch lokací, i ta mapa je to teda na můj vkus dost barevný, ale vypadá to pěkný, tady dokonce nějaký ty reberty tady budou, budou tady plný baťohy a musím je tady samozřejmě prodat, takže máme penízky. Dokonce jsou tady nějaký experienci, budou tady peti, budou tady čepičky, takže dost, dost mi to připomíná magnet simulátor, ale paradoxně to mě opravdu bavili, byla to jedna z mých nejbobenějších miniher, hlavně nejuspokojivějších, kdy samozřejmě pak ten magnet a respektive i ten vysavač potom hádám, že bude mít fakt výkony, že tady třeba vycucne všechny ty prachy na té mapě, což by mohlo být o něco příjemnější. Takže máme tady plný baťoch, to znamená, že se portneme takhle zpátky. A já bych se chtěl podívat hlavně teda na vysavače, protože máme tady ten úplně, to je, to je fakt hnus, je to vzdálenost 12, multiplayer 1 a pak koukám, tady už jsou za stovku, za dvě, za tři, už jsou o dost lepší, pak tady máme samozřejmě nějaký velký vysavače, tohle vypadá spíš jako plamenomet, wow, tohle vypadá i jako robotický vysavače, tady wow, a ty už tohle, to je, to už vypadá, že je masakr a wow, tohle to dělo dobře, tady dokonce černá díra za 5000 robuxů, tak to si nekoupím, tohle tohle, tohle je za prachy, takže to je v pohodě. No a já jsem upřímně dost zvědav, takže já jdu teda farmit. Potřebujeme teda aspoň nějaký dvě, tři stovky. To jsou samozřejmě lokace, kde asi budou jako lepší penízky a možná jich tam bude i víc, protože tady jich není úplně hodně. No a táhle vypadá, že je nejlevnější desert za tři stovky, tak to bychom taky mohli našetřit. Takže a možná teda mě napadá, že úplně nejlepší by bylo se podívat tady na ty baťohy, protože my máme tady ten. Ten ani nemá texturu, to je prostě jenom modrá barva a nějaký tovar, to fakt jako chudý, ale koukám tady, ten by mohl být o něco lepší. A pak tady, jo, jasně, ty už jsou, wow, ty už jsou. Ty už jsou, ale tady Minecraft baťoch, tak ten rozhodně chci. Dobře, tak já jdu na farmit aspoň na těch baťoch, či po těch 15, si to tady budem sbírat ještě ten jeden hádem. Tak máme 75, to by minimálně mělo stačit, jo, 60, tak to je úplně v pohodě, to je ten úplně nejmenší, druhý nejmenší baťoch, ale kapacita 45, to už je o něco lepší a já chci trošku proskoumat tu mapu, protože Vacuum Island, Richcoin, here. Tak počkejte, to je jako... Ne, jasně, chápu, to si musíme koupit za Robuxy, to když tak potom. A ještě tamhle je planeta číslo dvě. A tam píšou, že je teda zdarma, takže to znamená co? O, a jo, tomu úplně nevím, jestli rozumím. What? To jsou totiž truhly a já si je tady asi jako hádám musím nakoupit. Tak počkejte, kolik stojí? 50 robuxů, tak to, to, si můžem dovolit. To si můžem dovolit. Počkejte, a co teda jsme teď jako nakoupili? A jo, aha, já jsem si, že nakoupíme tady ty truhly, ale jo, jasně, ne, nakoupíme. To je jenom měna, za kterou nakupuju. Tohle, já jsem vyhodil 50 robuxů. Her god. Jo, a tady v tom krámě koukám, že jsou ještě asi nějaký lepší special vysavače. Jo, ale ty stojí ty bedny. Chápu, tak tohle zatím není pro nás, my jsme zatím plebíci. No takže já jdu, já jdu, teda tady farmit, protože já si myslím, že to bude chvilku trvat. Mě trošku zaráží, jak moc pomalej začátek tady je, takže dneska lidi bude muset pořádně zamakat, aby jsme to vůbec všechno stihli a zvládli aspoň nějaký progres. Ty nejhorší, jak já mám malý paťoch, tak já to vždycky všechno vysaju a ono se to respawne, Tak to trvá nějakou dobu a já to tady musím pozbírat, vždycky musím chodit jako daleko, ale naštěstí aspoň ten bagle máme zas úplně mrňavej, ale jako ta rychlost toho vysávání a ta zdálenost je fakt žalostná, lidi, mi bude muset makat, já chci být tak moc lepší, jako minimálně co tady ta minimálně umí mě jako motivovat, abych byl lepší, protože takovýhle plebík, co tady farmí jeden baťok s 45 kapacitou jako hodinu, to rozhodně nechci být teda. Jo, moment, já tady totiž koukám, máme keči kečup, to je pet. A my toho jsme dostali, toho jsme podle mě měli od začátku, aha, aha, tak já jsem si říkal, že to je fakt nějak extrémně pomalý, tak teď už to, aha, tak teď Teď už to chápu, protože já jsem viděl tady Get Another Ketchup a viděl jsem, že to po mně chce Robuxy za to, že si koupím dalšího toho peta. A jasně, teď už to chápu. Já jsem si říkal, že ten progres je extrémně pomalý. Teď už to je o něco rychlejší. A jak tak na to koukám, aby jsme si možná mohli klidně koupit dalšího toho petíka, protože opravdu stojí jenom 10 Robuxů a to si myslím, že nám ulehčí docela ten začátek a je to opravdu levný. A když už můžeme podpořit autority hry, tak proč sakra ne? A wow wow, tak teď jsme to, teď jsme to nabustovali. To je dobrý, to je dobrý. A mě, podívejte se na ně, ty jsou úplně skvělý, ty peti. <laughs> to mi připomíná Edovo Šírenovo to na ketchup, ten byl, ten byl opravdu geniální. Ale hele, prachy už se nám množí, tak za chvilku nakopíme nějaký lepší vysvač to, co držíme v ruce, to jako, to je, já bych se na mé to držet. O toho, o toho chytnete nějaké, bych se měl očkovat jako na tetanovku, protože to je fakt humus. Já jsem možná kouknu ještě na ten větší baťoch, to si myslím, že by bylo opravdu efektivní z jeho koupit a koukejte, já bych koupil těch 375, to máme za chvilinku. No tak to byla opravdu minutka, teď už to jde opravdu rychle, takže aby jsme byli ještě efektivnější, tak rozhodně nakoupíme větší baťok, ten vypadá extrémně pěkně, tyjo, to vypadá jak zvičit, kdyby to bylo, to je úplně fakt pěkný, no a teď už to půjde o něco lí. teď už nemusíme furt chodit tam a zpátky jak blbý, a teď už můžeme farmit a sice máme ten nejhorší vysavač, ale oni ty, o, oh, máme level up, o, oh, aha, takže počkejte, máme podle mě má budeme chodit o něco rychleji. Dobře, a ty kráso, my i tohle nazbíráme docela rychle, ten baťoch, ale to je dobrý. Bych chtěl jsem říct, že ono podle mě ty lepší vysavače za stolik nepotřebujeme, čo oni samozřejmě budou mít o trošku větší range, ale podle mě efektivně to zase nebude tak výhodný, protože my paradoxně stejně nemáme lepší ten multiplayer, že jo, když teď si koupíme ty pleb vysavače. Takže já bych možná chvilku šetřil a pak si nakoupil. Nebo víte, co bychom možná mohli? To budeme mít hned, jo, mrkejte, jak já rychle teď těžím, já jeden penízek mám za deset. Takže to je opravdu extrémně rychlý. A já přemýšlím, jestli by nebylo úplně nejlepší koupit tady tu poušť. Ta stojí 325, tak minimálně se tam podíváme a zjistíme. Wow, wow, jo, tak tady to půjde hodně rychle. Tady to půjde hodně rychle, takže našetříme prachy. Já bych chtěl aspoň nějakou tisícovku nebo něco, ať máme lepší nějaký ten vysavač a nejenom ty plebícký. Máme další level a jo, my už máme čtyřku, ono to jde teď tady fakt extrémně rychle. Takže to já za chvilku budu potřebovat ještě lepší bať protože i tak teď ho máme natolik jako špatnej, že ho máme fakt za chvilku plnej. Mrkejte na to, jak rychle já ho zaplním. Teď už se to konečně rozilo, teď už ten progres bude podle mě rychlejší, protože mi to bude mít fakt za chvilku. Mně se ani nevyplatí chodit do té pouště, protože ten baťoch podle mě zaplním rychle i tady a nemusím chodit takovou dálku, protože musím čekat, když se mi to tam respavne. Koukám tady ještě na ty bedny. Tady ta stojí 500 a co mi tam může padnout? Jako já nejsem si jistý, budou lepší než ty kečupy, ale jako už jenom to, že mám jako zapetý kečup to je prostě geniální. Já si z koupím třeba kočku nebo něco, jak se budeme jmenovat Ketchup, protože to je tak skvělý jméno. Ne, nebude se jmenovat Ketchup. Ale když budu mít syna, tak se budeme jmenovat Ketchup. Hele, máme tisícovku a teď chci se podívat, co za baťoch bychom si koupili, protože mě furt nebaví chodit tam a zpátky a počkejte, tohle má 500 padet, jo, oni jsou dost drahý, ale 1800. Přemýšlím, co teď bude nejlepší. Jaký výstavek si koupíme za tisícovku? Jí, jo, takže ne, tak dobře, to je, to je nesmysl kupovat tohle, nebo počkejte, 25. Dobře, můžeme koupit tenhle. A teď už začneme šetřit 18 protože jednak potřebujeme lepší baťoch a jednak potřebujeme, potřebujeme lepší ten vy. A tyvo, ale wow, to docela už mrkejte, jak to nasávám. Já samozřejmě furt straglím s tím, že mám extrémně malý ten baťoch, ale jo, já jsem zrávě, jak budou mít velký range ty, ty, ty potom ty endgameový vysavače. Či mě už teď přijde, že mám ten dosah docela solidní, mrkejte na to, jak to tady vycucá, on to pak fakt vycucu na, na jednou celou mapu, ne? Hele, hele, prachu máme už docela dost, takže minimálně, počkej. Tenhle ten baťoch, počkejte, kolik stojí, tenhle je drahý, ale hele, 500 pade kapacita, to bude vodost větší, než máme teď, a teď už konečně budeme moc běhat taky trošku dál, než jenom tady takhle na těch zatčátcích, ale jo, ten respawn je tady fakt žalostný, jako když já, když to tady vysaju, tak pak budu muset čekat extrémně dlouho, než se mi to tady respawnne, no, ale co se dá dělat? Ty já koukám tady na ty další lokace, oni extrémně pěkný, Tenhle stojí milion, tady 100 tisíc, ale vypadá to fakt fakt dobře a já se těším na to, až to tady všechno vodem. Jako já doufám, že dneska se ještě někam dostaneme. Jako už fakt jako už zrychlujeme, už zrychlujeme. Mrkejte, už mám level 7, už prostě to tady sajeme, takže za chvilku koupíme ten lepší vysavač. A já myslím, že na tom budem výrazně líp. A já mám problém. Koukejte, já mám pořád takovýhle plebický vysavač. A stejně už jsem to tu skoro všechno vysálil. Že mrkejte tady už skoro nejsou žádný peníze a musím mít sem. To já se znám, co mám dělat, až budu mít ten největší vysavač, že nějaký jako solidní, protože hele, hele, počkej moment, ale máme 2000. To znamená, že já se jdu podívat, kolik stojí tohle. Ten stojí 18 má 25. A nebo našetříme, já nechci tady ten hnusný rezavý, já si jestli naše 3700. Což by mohlo být docela rychlý a jako nekoupit rovnou ten lepší. Tak já, to byla, to byla rychlovka, ono teď už se opravdu těží docela snadno. No a můžeme si koupit tady ten, ty mají všechny multiplayer 2, jo, a tady až 60 000 multiplayer 3. A ještě je takhle hnusný. Já si jenom ty vorezlí fakt nebudu kupovat takže počkejte. Koupíme tenhle, to už je, to už je vysla, že měla vždycky moje baby. Sice ho teda držím jak prase kost, ale počkej. Chci vidět ten dosah a... Jo, Jo, to je. Jo, mrk, to není možný. Jako jednak teda mám zase plný baťoch za vteřinu, ale to není možný ten dosah. Já vám říkám, jestli jako koupíme ještě další tři, tři vysavače, tak víc ten celou mapu najednou ne. Koukejte na to, to je! A ještě teda ten baťoch, ten my musíme zabakat, protože my to tady máme fakt za chvilinku plný. No a možná bychom taky mohli nakoupit tohle. To je docela blízko spavnu a vypadá, že tam je dost peněz. Takže to stejno 2800 to budu mít hned. Hele, to byla fakt rychlovka. No a. A počkej, když to odemknu 2800, yes, no a Wow. wow, no tak dobře, tak se sem nemá ani skoro cenu chodit s tím baťohem, protože to je tak extrémní rychlovka a hlavně mě hrozně rychle skáčou ty levely, už mám level 10. To znamená, že mrkejte, já už i docela běhám rychle a to není vůbec špatný. Počkejte, já mám docela i prachy na ty pety, počkej, jak zkusíme tady nakoupit tři. Počkej, jak tady vypadá gamble, počkej, what? Nechci kupovat tři, ne počkej. Jo a jo, jasně, já jsem chtěl koupit tři, ale na to potřebujete asi To je zlodějna, ale počkej, tak uvidíme, co nám tady Padne. kráva dobře. Otevřeme teda tři a pak se podíváme, co teda nám padlo, ale nejsem si jistý, jestli budou lepší než ty kečupy. Zas máme krávu. Jo, a dokonce wow, flamingo. Tak ten vypadá, ten vypadá do dobře, ten vypadá draze. Tak počkejte, kde mám pety. Kde mám pety a o. Oh, o, oh, ne, tak ty jsou ty jsou hodně špatné. Ne, tak to bylo vyhozených 1500. Jo, a druhá pétna stojí 7. Můžete mi říct ten rozdíl. 507 tisíce 200 tisíc a milion a půl. Wow. Wow. Tak to jsou docela skoky, takže počkej, kolik stojí tady nejlevnější klobouk. No ty jsou taky drahý, jak blázen, ty jo. Já už jsem chtěl říct, že máme docela dost peněz, ale, ale my nemáme dost peněz. Ty jo, já tady koukám na ten prémiový shop a tady je fakt extrémně moc věcí. Tady je ten triple unboxing, ten stojí 650, to u Čtvrmen kupovat, 100 petů navíc, 99 Robuxů, i nekonečno petů stojí 11 000 Robuxů. To si v životě nikdo nemůže koupit, ale mě zajímá tady to Fast Coin Respawn, to je to, o čem mluvím, a stojí jenom 50 Rebuxů. Víte co? Nekup to. Nekup to, jo, Robuxu máme dost, takže podpoříme aspoň autory hry a jo, hele, hele, hele. Počkej, ne, chceš mi říct, že nebudu muset rejoinovat server na to, aby mi to začalo fungovat. Já otázka je, jak to poznám, jako otázka je, jak rychle se to respawnuje, ale tohle možná opravdu bude muset rekonektnout, protože vypadá, že to nespawnuje. Tak to minimálně zkusíme. Tak jo, jsem reconnectnutý a ty chci vidět, jak se to bude spavnovat hned za mnou. Hned za mnou, protože jako dal jsem za to 50 Robuxů, což jako samozřejmě je, je, je úplně nic, jako myslím, že na reálnej přepočet je třeba 10 ale opravdu se to bude takhle rychle respawnovat? Nebo počkej, koupil jsem to vůbec? Jo, máme to, takže by to mělo fungovat no tě, Ale jako asi jo, asi se to respawnuje rychleji, No, co bych čekal za 50 Robuxů, prostě nebudu to mít zadarmo ani náhodou Ty mrkejte na mě, já už jsem fakt docela naspídovaný, Ale hlavně, mrkejte, kolik, jako, jak rychle se mi naplní ten baťoch To je fakt extrémně rychlý, tak počkejte, máme skoro 8000. Tak jak je to tady? Hele, počkej, tak to by jsme si, hele, 9000. A 3000 kapacita, tak počkejte, to chci. A 9000 skoro přesně. Tak počkat, kde je to? Je to prostě husný modrý kibala. Ale proč nemůžeme mít asi s balonkama? Ty jsou fakt drahý, Ale dobře, říkám, já si na ty úplně nejlepší, to jsou. Wow. Wow, zapatíte 900 boxů, dostanete tohle. Jo, super, je, to je já se líbí, jak tohle je propracovaný a tohle je prostě černý box s ležatou osmičkou. Wow. Dobře, takže počkej, nakoupíme si svůj keybo Tak 9000 a konečně ta kapacita, wow, 3000 to je tak, že budu moc aspoň trošku proběhnout a nazbírat to a teď to půjde o něco rychlejší, ušetříme extrémně to běhání sem a tam jak paka. Ty, ale já už začíná být dost naspírovaný. Ono každý ten level mi přidá trošku rychlosti. A mrkejte na to 13. level a už jako běhám dost rychle. Já se dokážu vzít, jak to bude vypadat, až budu mít level, jako třeba nevím, 100, protože podívejte se na ty Freddy, tady Fred má 20 milionů coinů a 250 tady týpek 7000 debirtů. To jste jako blázněné. To si děláte srandu, počkej, kde já vůbec jako Rebirth. jo, tady. Jestli na to potřebujete 2 miliony coinů a za to získáte 5 rebit diamondů a 25krát uh, jako budete víc prodávat nebo budete to prodávat za víc peněz. Dobře, to dává smysl. Ale já se chci podívat, kolik stojí další. Nějaký nějaké, hele tady to. Město 10 tisíc. No tak na to budeme mít za chvilinku. Tamhle to stojí 38. To ještě bude trvat, ale to město do toho se rozhodně chci podívat. 12 tisíc to by úplně v pohodě mělo stačit, pokud tam má nějak. Skrytý poplatky, ale já si myslím, že ne. Ale wow, ty vypadá pěkně. To vypadá pěkně, je to tady krásně úzký, což je super, že mi to ten vystavač takhle krásně sebere. A tyjo, ta, ta, ty ty levely tady dole skáčou extrémně rychle. Ale jo, není to tady zas tak velký, ale jako za desítku to si myslím, že se vyplatí. Protože vente si, že to navštívím tak dvakrát, třikrát a hned se mi to vrátí. Takže to je úplně v pohodě. I tady to můžeme sbírat. Tady je nevýhoda, že ty penízky prostě nemají takovou hodnotu jako v těch zvláštních lokacích, což je podle mě vodo Koukejte tady prostě za jeden získáme kolik? 20 a tady počkejte, za jeden získáme 50. To jde o dost rychlejš. No máme 20 tisíc, to znamená, kolik tady stojí nějaký ty lepší vysavače. O, oh, ale moment. Oj oh, la la, tak počkat, tady stojí 18, na ten máme. A ten má dokonce ještě lepší multiplayer, no tak nice. No tak nice, krásnej, žlutej, teda i když ta žlutá je dost jo, ale teď to půjde podle mě ještě rychlejš, protože tady, ty, what, what Tak to, to, je, já už mám malý ten baťoch, já prostě, já už nevím, co mám dělat, jako to je, ten ty baťochy musíte kupovat nonstop, protože, mrk, to není možné tady v tom městě, to máte, kouky jak extrémně rychle, to jako vysajete všechno všechno. To je, to je tak uspokojivý. To je skvělé. A mrkejte hlavně na tu vzdálenost, jak já to tady už jenom oběhnu kolem dokola. A budu to mít vysátý fakt skoro všechno. To je luxus. já myslím, že jste si mohli koupit rovnou i tady ten větší baťoch. On teda má kapacitu jenom dvojnásobně velkou, ale myslím si, že to poznáme, protože to bude trvat třeba o tři vteřiny v díl, než to nazbíráme, ale jako bude se to hodit. A my hlavně musíme bude ty další lokace, protože mrkejte tady s tou rychlostí a s tím dobrým vysavačem už to všechno tady vysajeme za hroznou chvilku. Takže my potřebujeme těch lokací co nejvíc, aby jsme měli co nejvíc míst, kde to sbírat. Protože i s tím lepším respawnem, mrkejte, ono se to zas tak rychle nerespawní, jo. To koukejte, tady to vyzbírám a moc se toho znova neobjeví, protože prostě jako to je fakt pomalý, nebo já jsem moc rychlej. záleží na úhlu pohledu. Ale víte co? Už máme i docela dost peněz a já bych zkusil koupit aspoň jednu tady tu truhlu a chci vědět, jaký peti z toho padají. Teď podle mě, když by byly lepší, tak pro nás budou fakt solidní Upgrade. Tak zkusíme koupit dva a uvidíme. Dýně dobře, dyně a kachna. Dobře, tak počkej, kde já mám svý pety? Tak a. O, oh, oh. počkej, ale ty kráso, no, to není dobrý, protože koukejte, tady ty mi dají sice vodu z víc peněz, ale nedají mi žádný XP navíc, to znamená, že já budu běhat, jo, oni právě proto ty kečupy jsou tak dobrý, že oni přidávají hodně XP, proto já ty levely měl tak rychle, ale zas budu dostávat víc prachu, no, tak minimálně jednoho kečupa můžem vyměnit tady za tohle a jednoho kečupa vyměníme ještě za tu kachnu, aby jsme to optimalizovali a myslím si, že takhle by to mohlo jít docela celá dobře a jo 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 myslím, že upgrade to je solidní a wow, že mrkejte, oni, oni opravdu ty, ty, ty staty těch petů, to jsou prostě multiplayery toho, kolik já budu získávat za jeden penízek, mrkejte, já i teď tady získám prostě nevím kolik za jeden penízek, ale jako o dost víc než 20, to je jasný, hele prachy máme, tak počkejte, kde byl ten další lokace? Jo, to je tady to. To je tady to 38, krása, to je nějaká vánoční a tady. -ho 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 -ho. Tak to je, to je hodně solidní. Mrkejte dolů na tu, na tu řádku toho paťou, to je, to není možný. To není možný, to je, ty vole, já to tam vyzbírám prostě za 10 vteřin, to je, to je, to je skoro až k naštvání, ale jako minimálně se mi rychle vrátí ty prachy, co jsem do toho investoval, protože koukejte, za 30 vteřin už mám dalších 14 tisíc 20, takže to je jako hodně v pohodě. Hele, trošku jsem našetřil prachy, já teď chci pojít, kolik stojí větší baťoch a počkej, kýbl máme, tohle máme jedno, že je 70 tisíc a kolik, teď máme 6 tisíc kapacitu, tohle je kapacita 23, no tak to rozhodně instabajujem, Ježíš, to je, to je hodně gay baťoch. Ale co se dá dělat, je to, je, je to, je to prostě hezký Baťoch, jo, jo, nebudeme, nebudeme, nebudeme hnusný, budeme podporovat Prague Pride, jo, pohodka, všechno, krásný Baťoch, nádherný, krásný barvy. A jdeme dál, protože Baťoch máme, hele, ten už je docela velký, ten už nám i docela stačí, aby jsme proběhli takhle pár těch lokací najednou, což extrémně ušetříme cesty, tak to je dobrý a teď samozřejmě budeme muset šetřit ale na lepší ten, na lepší vysavač, protože tenhle už je naprosto nedostačující. Hele, já myslím, že máme cenu. a počkej, prodáme tady ten zbytek vysavače a ukaž, ukaž, který o... O, oh, počkej, počkej, to snad ne. Tenhle stojí 70 litrů a nemá multiplayer. A tenhle má multiplayer a stojí 141. Tak to ne. Tak to ne. Yes, baby. Máme našetřeno podle mě úplně v pohodě. Dostatek peněz. A počkej, tenhle má, ale range 50, multiplayer 4. Já si myslím, že není na co čekat. Vypadá to teda fakt jak plamenomet, ale ukažte to. Chci to, chci to vidět a... Tyve, ten dosah mrtvýho. Ty vidíte, jak to tady Vysaju, ne? Úplně vysajuné, úplně kokejte, tady to stačí proběhnout a to je, a hlavně jak jsme rychlí, máme už level 26 a i tak, koukejte, jak ty XPčka vlevo dole dost skáčou a vzpomeňte si, jak pomalí jsme byli na začátku, jak i ten dosah toho byl malinkatý, jak jsme měli 20 za jeden tenhle penízek a teď mrkejte, jak brutálně jsme udělali progres za tohle videjko a já z toho mám fakt radost, takže je to jenom a jenom nás, pokud jste chtěli pokračování, tak to znáte, rozhodně lajkujte, či samozřejmě, či víc lajkujte, či pravděpodobně, že budeme pokračovat, ještě nám tady chybí extrémně louka ty reberty, tady ty lokace, ty čepičky, lepší peti, je tady toho miliarda, takže pokud byste chtěli pokračování, tak roze lajkujte, uvidíme, jestli budeme pokračovat, no a já vám samozřejmě strašně moc jako mějte se krásně, nezapomeňte si doma vysát, no a pozdravujte ode mě mámu, čau, čau.